Čus, jsem Šivrýka, dneska už Šivrýka se z dalšího Minecraftového simulátoru s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme YouTube simulátor. Já jsem si tak nějak z začátku říkal, že jako sakra o co půjde. A je to fakt divný. Na féra. Budeme tady mít 4 zóny, ve kterých se budeme snažit získávat odběratele. Potom se budeme snažit dělat dobrý videa s nějakýma dobrýma náhledákama. Potom se budeme snažit teda vytvářet přímo jako nějaký ještě jako videjka, tady jako koukal jsem jako, že Room 3 is a developing process, collect different items, aby jsme měli dobrý content a takhle. A ve čtvrtý zóně už budeme jenom sbírat prostě jaký ty klasický play buttony, takže to bude celkem zajímavý. A vypadá to, že prostě v každý zóně budeme dělat úplně kompletně něco jiného, ale spíš se trošičku bojím, aby to náhodou jen nebylo o tom, že budeme sbírat věci ze země, jo. Takže uvidíme, necháme se překvapit. Takže asi tak, takže pokud se vám bude líbit, budu určitě hodit like, to znamená, když bylo 800 likeů, tak to bude skvělý. A jdem se do toho vrhnout. Takže. V první zóně teda máme teda sbírat odběratele manuálně. Že bychom měli přesvědčovat svoji rodinu. Aha, kámo. Takže fakt je to, co jsem se bál. Musíme sbírat jakoby odběratele manuálně tím, že by prostě sbíráme jakoby sami prostě sbíráš, osobe, no. Sbíráš lidi. No, sbíráš prostě postavičky, no. Takže takové jako trošičku jakože sbírající simulátor, co si budem. Klasika. Ale tak jako why not, jako co si budem, prostě. Ano. Takový ten čilíček. Stejně potom, až budeme mít nějaký ty pety za sebou, tak nám to teda bude vydělávat samozřejmě vždycky víc, jako vždycky. Teď koukám dva v jednom, další dva v jednom, super. Dokonce dva v jednom úplně jeden ten samej. A já už mám 300. Oh. 3 v jednom. Kámo, je to trošku divný, jak se to spavnuje v jednom a tom samém. No. Nevadí. Já jsem jako zvědavý, co budeme potom dělat dál, jakoby v tom, co takhle spíš možná budeme sbírat v té další lokaci. Tam bychom měli mít teda už konečně nějaký teda ty videa nebo ty thumbnaily, což je taky zajímavý. Ale okej. Okay. Hele, já už mám 570. Tak já jdu koupit teda první vajíčko. A musím říct, že teda ty vajíčka tady vypadají jako docela hezky, jako jak to je udělaný. Jakoby jak to je, ta nádoba pro ně vypadá dobře. Jo, to vypadá, no. Kámo, já mám luck hned instantně. Oh, pěkný. A tady jsem si teď koupil, že YouTube cake. A už jsi na mezině. No a jo, minus 150 do háje, to jsem si nevšim. Ale dobrý, teď mám jednoho subscribera za 50. Takže já mám vlastně za jednoho tady toho člověka, co tady seberu, tak dostanu 50 subů, jakoby jo, v podstatě. To není vůbec špatný. Já si nepamatuji, že by tak YouTube fungoval, ale dobře. Kdyby to tak šlo, tak by to bylo dobrý. Ale nevadí, hele, já už mám 600, takže jdu kupovat teďko další vajco. Ty máš taky luck, nebo co jsi dostal? Dostal jsem speed. OK. Já mám teďko let's jump. A je s daným TDM. Oh, nice. Já mám let's jump a je vtipný, že fakt jakože za každý okolo tady jeďko dostaneš, jako z toho vajíčka. Takže to jsou lidi, víš co? Že opravdu reálně jakoby ty dostaneš nějakýho toho odběratele. I když aspoň takhle, jako co si budem. Oh. A vypadá to teda jakože opravdu cool, jak je ta mapa jako detailně teďko dneska jako udělaná, jakože tam máš celý město. A v každém tom baráku máš prostě nějaký věci. Vypadá to dobře. Nicméně kupuju další vajco. Co jsi kupoval ty? Už jsi kupoval taky další nebo ne? Já jsem kupoval teprve jedno. Aha. Tože fakt ten luck je evidentně znát. No já už mám další. No je hodně znát. Já už mám jako další vajco, další luck jsem dostal, no. Krása. Takže já jdu hezky šetřit peníze tečko. A aha, tak to bude celkem rychlý, už mám 650. Martine, musí zrychlit. No, pořád. 700 pade. Jako fakt je to, že dostaneš za jednoho pade, tak je fakt dost dobrý, no. Kámo, další lak jsem dostal, dobře. Tak já se to vykašlu asi. To je fakt trošku jako divný. Já teď na to koukám, že ty dostáváš za jednoho 15 nebo 20? Ano, 15. Tak to je docela dost velký rozdíl, když ty dostáváš 15 a já dostávám pade. No právě.
ale tak jako zatím seš v pohodě, viď, já jako furt neustále čekám na nějaký to další, na to vajíčko, jako až já dostanu prostě to, co přesně no, já chci, že jo. Takže uvidíme. Hele, další komunek. A to je jenom otázku času. No, další lák, jako já se na to vykašlu prostě, jo. Tak pojď ty. Jumbus. Mně fakt padne všechno jiný než ten lak. Já jsem to zrovna teďko chtěl říct, že to je pěkný hnus. Ale lepší lak než tohle to, co dostávám já, protože to jako nevyužiješ vůbec. No, dobré, tak já jdu teda tam zase znova, už mám 1000, takže můžu koupit ještě tak 2 vajíčka. Takže to rovnou zkusím, mám 2 možnosti teďko, prosím. 2 varianty. Dobře. Takže zase nic. Tak ještě jednou, prosím, Dana TDM mi dej. Dej mi Dana TDM, pojď. Yes, mám Dana. Paráda. A to mám hodně jako celý. Super, takže už jsem trošičku i rychlejší. Díky bohu za to. A jinak teda já budu muset koušetřit samozřejmě asi 2500, předpokládám na další zónu. Rovnou až se ještě kouknu. A to je, jo, 2500, což je, tady když to koukám, že channel uploads, takže opravdu budeme moci asi uploadovat nějaký videa, jako jestli tam budeme fakt jako... Sbírat videa, pěkný no. Já nechci sbírat videa, kámo, já chci uploadovat. No teď uploaduješ každý den 3. 4. Občas 4. Vlastně 5. No. Půdně. Ok, no. Takže vyděláme nějak ty prachy, budeme v cajku, Martinovi budeme teď držet palce, abych konečně získal teda už lak. Pojď, dostaň ho už. Yes! Ej! Máš ho, paráda. Takže mám všechny. Teď už to snad bude jednodušší. A já myslím, že pro Martina úplně v pohodě. No, jako máme, oba dva máme všechny, takže teďka už jenom stačí ušetřit na tu zónu. Což já jen potřebuji ještě 1000 na celou a mám to teda snad. A uvidíme teda, co tam teda budeme dělat. Tak já už mám 2500, hele, ale nechci nic říkat, já teďko tady, jak jsem si nakoupil ty YouTubeový dorty, jo, těch 5, tak já jsem furt neustále ani jeden nepoužil. Jaká taky ne. Trošku, je to trošku taky divný, jakože já tady furt neustále běhám jak dement. Úplně jako hrozně se snažím běhat, já točím celou dobu strle, jo. A vůbec jako nic. Takže jako trošku, je to divný, no. Trošku se právě divím, jako v čem je problém, proč jsem vlastně si ty dorty kupoval, když jsem vlastně nemusel. Jo. Utratil jsem prachy. Jinak koukám, že už máme teda oba dva dostatek prachu, tak jdem to koupit. Jo, já dojdu za tebou. Jo, ok. Channel uploads. Skrze černý portál momentálečko můžeme projít, takže tam to předpokládám nebude. Nalevo. Tady. No to ne. No. Jo. Kámo, takže fakt jakože získáváme thumbnaily. No má, tady prostě scháníš thumbnaily. Máš je v inventáři. Ale co s nima dál? Kam je máš dát? Co s nima? Kolik to videos and upload them online using a computer? What? Kámo, ty musíš jít nahoru a tam to jakože prodat a tam to jakože uploadneš. OK. Tak jako aspoň tady máme nějakou tu menší změnu, co si budem, jo? Aspoň tady... nějaká. Aspoň nějaká, že to není ve stylu, že to jenom takhle tady sbíráš a... No, tak máš peníze v pohodě, jak už jsi to nazbíral, viď? Takže, dobrý, aspoň teda nějaká ta změna, takže tady sebereme to, to jsou všechno teda miniatury momentálně, co mají popular MMOs, takže zajímavý. Aha, já jsem pěkně spadnul teďko dolů, díky. Takže jdu tam skákat teda teďko znova. Pohoda. Kámo, 4800, jo, pěkně. Tak schválně, kolik já. Nice. Tak jdem kupovat nějaký další věci. Jo, já si jenom na já si asi dám 6. Nazbírám na 6. Jo, vidíš, pravda, bych taky mohl, ať máme jakoby na ty 3 vajíčka, že jo. No právě. Ať to je krásně takhle hotový. Tak, tady teďka naskákej, tak. Prodáme to, to by mi tak, aha, 7, no, nevadí. Tak jo, tak já už tam teda běžím. Chtěl by to fakt nějaký ten speed, protože já mi přijde, že jsem strašně pomalej.
úplně jako až nehorázně, takže mi to celkem jako docela i vadí, jak jsem úplně pomalej. Uvidíme. Hele, jo, máme teďko prachy, tak jdem to koupit schválně. Za 2000. Uncommon egg. Prosím. OK, less hungry, mám Shreka. To je super, co máme dál? WTF, let's run, mám Bojumbo. A jo? A ještě poslední. Prosím. Yes, kámo! Mám všechny všechno tři. Máš. Ano. Jo, vidím, no. Co ty? OK, Shrek. Máš Shreka. Jinak ta holka, ta nevím jako kdo je, ale tak to je luck, jo. Máš holku, ano, máš luck, super. A ještě jeden. A ještě, Mambo, prosím, Mambo. Ještě můžeš dát... Ještě můžeš jednou. Mambo! Ne! Nee, škoda. Škoda. A tak, nevadí. Jako, aspoň máme oba dva teda ten luck a je to takový vyrovnaný děťko momentálně, takže super. Jinak je děťko super, že děťko, tady máme nastakovaný děťko ty miniatury, tak to všechno můžeme děťko takhle jenom sezbírat a... No, hned jít prodat, z toho bude takových prachu jak hovado. To bude podle mě celkem jakože šílený. Tak uvidíme, hele. Prodej to. Dobré, no, tak mám 13 000, kámo. Krása. Jako pěkný, no. Nestěžuju si. Nestěžuju si. Ještě já bychom teda Martin měl teda ty všechny vajíčka, no a vlastně máme jako to takhle krásně předpřipraveno. Na příště, chápem se. Jasný. Takže to tam jenom, dobře, 14 000 taky skoro. Tak bych si vám koupit to vajco a uvidíme, jestli to bude jako cajku. Já teďko jdu půjdu teďko zase prodat další miniatury. To je spíš jako kdybych si připadal, že bych jsem tvůrce miniatur, než že bych vydělával na videích. Jasný, no. Já mám 20. Takže... Tak, otevírám. No. Ne. To si děláš srandu, ne. Zase ne. To si děláš legraci. Zase ne. To není možný, ne. Luck. Ten máš furt, že jo? Mambo! Yes. Konečně máš Mamba Jamba. Tak dobrý. No ok, lidi, tak v tom případě, tady bych to lidi asi dneska ukončil. Příště budeme pokračovat teda dál do dalších nových zón, protože už oba dva během vlastně chviličky, on to další jestli zase 25 000 jako vždycky, tak během chviličky bychom měli mít úplně to tady v pohodě peníze na další zónu. Takže příště se teda rovnou uvidíme v nový zóně a asi jakože tak, no já už ani mám, takže super. Takže tak, uvidíme se příště a zatím, čus. Ahoj.